Milí přátelé, je zima a mnoho z nás si opět nainstalovalo svoje ptačí budky ven. Já jsem to také udělal, tady vidíte moji ptačí budku, ale nemám vůbec takový úspěch, jak třeba moji rodiče, kterým tam každý den lítají hejna ptáku. Ale nevadí. Proč o tom říkám? Stojíme na prahu nového roku a vzhledem k tomu, co se v poslední době děje, celkově ve světě, naše srdce jsou často naplněna starostmi nad tím, co bude třeba příští rok nebo příští roky. Jak se všechno bude vyvíjet, jak to dopadne, jaké to bude a co se bude dít. Nedávno jsem pomáhal při práci jednomu řezníkovi a když jsme tak byli spolu a tak jsme zrovna najeli na téma starosti. A vyprávěl mi, jaké to má, když ráno vstane, tak do jeho hlavy najednou začnou naskakovat různé starosti a myšlenky, co ho všechno čeká a jak to zvládne. A zjistil, že nejvíce nebo víc než ta samotná práce, než to dělání té práce přes den, mnohem více ho vyčerpávají ty starosti nad tím, jak věci dopadnou. A tak jsme si řekli a uvědomili, že starosti jsou zbytečné. Nic nevyřeší, nijak nám nepomůžou a pouze nám přinášejí do života vyčerpanost a frustraci. Milí přátelé, Pán Bůh nám dává za učitele ptáčky. A v Evangeliu Matouše v 6. kapitole Pán Ježíš říká: proto vám říkám, nemějte starost o svůj život, ani o své tělo, co budete jíst a pít a co si oblečete. Není snad život víc než jídlo a tělo víc než oblečení? Podívejte se na ptáky na obloze. Nesejí, nesklízejí, neschromažďují do stodol, ale váš nebeský Otec je živý. Nejste snad vy mnohem dražší? A tak vám říkám, nedělejte si tedy starosti. Neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si oblečeme. Všechny ty věci vyhledávají pohané, ale váš nebeský Otec ví, že to všechno potřebujete. Chtěl bych vám tedy říct jen tři krátká poučení. Staráním se si nijak nepomůžeš, nic nevyřešíš a pouze tě ty starosti vyčerpávají a jsou zbytečné. Místo toho, za druhé, si uvědom, že Bohu na tobě záleží, že tě miluje a miluje tě mnohem více než všechny nebeské ptáčky na obloze, o které se taky stará. A za třetí, uvědomme si, že jako křesťané už nepatříme sami sobě. Pokud jsme dali svůj život Bohu, všechno, co máme, kým jsme, patří jemu. A proto všechno, co nás čeká i ten příští rok, nechme sami sebe v Božích rukách. Dali jsme jemu svůj život a proto on se o nás stará. A on má svůj plán i na ten příští rok s našimi životy. Protože on je ten náš nejlepší, milující nebeský Otec, který nás pevně drží ve svých rukách. Ať vám Pán Bůh žehná i dnes. Amen.